Tak zdary, je to tady lidi, Hot 16 Challenge, dík Markusy, vykouřím tě za to. Tak jdem na to. První proběhy cestovat, čau, jak se máš, jak ty mi če znáš, co tady ty děláš. No a pak si najednou se má, je to jako sen, ona je jen má. Ti to zničí všichni lidi kolem nás, no a já ji nedám, ne, ne. Nikdo dneska neumí přát, ale já to nevzdám, ne, ne. Po svítra se kráčím dál, pomalu mi vychází všechno, co má. A už nikdy nechci padnout dolů mezi vás, nic za sebe nedělám, ne. Nechtěj ti pod nos hodit tu zlost, oni nemají dost, jo, vyjebaná závislost. A jebem tu koronu, stejně mi půjdem spolu, a narostu mi křídla a budem spolu lítat. Yeah, bitch, huh? Chápejte blbě, do piči s váma, já sranda a nominuju svoju mať, mami. To je vše, zdary, díky.